Eukalyptus globulus je známý svou intenzivní, svěží vůní a řadou přínosů pro lidské zdraví. Tento esenciální olej, získávaný parní destilací z listů stromu Eukalyptus globulus, je ceněn pro své antimikrobiální, protizánětlivé a expektorantní vlastnosti. V tradiční medicíně se používá k léčbě různých respiračních potíží, včetně nachlazení, kašle, astmatu a bronchitidy. Eukalyptusový olej je také užitečný při léčbě bolesti, zlepšování mentálního zdraví a podpoře celkové pohody. Použití Bevit Eukalyptus globulus je různorodé. Pro inhalaci, která je jedním z nejjednodušších a nejúčinnějších způsobů, jak využít jeho léčivých vlastností, můžete přidat několik kapek do difuzéru nebo do misky s horkou vodou a inhalovat páry. Tato metoda pomáhá uvolnit dýchací cesty a sklidnit symptomy spojené s respiračními infekcemi. Pro masáž, která může ulevit od bolesti svalů a kloubů, se doporučuje smíchat eukalyptusový olej s nosným olejem, jako je kokosový olej, před aplikací na kůži. Tato kombinace nejen zmírňuje bolest, ale také hydratuje a vyživuje kůži. Eukalyptus globulus se také používá jako přírodní repelent proti hmyzu. Jeho silná vůně odpuzuje komáry a další nežádoucí hmyz, což z něj činí bezpečnou a ekologickou alternativu k chemickým repelentům. Je však důležité přistupovat k používání eukalyptusového oleje s opatrností. Měl by být ředěný před aplikací na kůži a neměl by se užívat vnitřně bez dohledu odborníka. Také se nedoporučuje používání tohoto oleje u malých dětí nebo během těhotenství. Vědecké studie podporují tradiční použití eukalyptusového oleje a odhalují jeho potenciál v medicíně a aromaterapii. Jeho schopnost bojovat proti bakteriím, virům a houbovým infekcím spolu s protizánětlivými a analgetickými vlastnostmi z něj činí cenný přírodní léčebný prostředek. V závěru, Bevit Eukalyptus globulus představuje silný přírodní prostředek s širokým spektrem terapeutických aplikací. Jeho použití v aromaterapii a alternativní medicíně může přinést úlevu od mnoha zdravotních obtíží, podpořit duševní pohodu a zlepšit kvalitu života. Pro zvířata může být Eukalyptus globulus prospěšný v mnoha ohledech. Především může pomáhat při dýchacích problémech. Jeho antiseptické a protizánětlivé účinky mohou pomoci uvolnit ucpané dýchací cesty a zmírnit příznaky spojené s respiračními infekcemi. Vzhledem k tomu, že mnoho zvířat, stejně jako lidé, trpí alergiemi a dýchacími obtížemi, může být inhalace esenciálního oleje z eukalyptu užitečnou přírodní terapií. Dále má Eukalyptus globulus repelentní vlastnosti, což znamená, že může být užitečným prostředkem pro odpuzování hmyzu a klíšťat od zvířat. Toto je obzvláště cenné během teplejších měsíců, kdy je hmyz a klíšťata aktivnější. Při používání esenciálního oleje Eukalyptus globulus pro zvířata je však nutné postupovat opatrně. Esenciální oleje jsou velmi koncentrované a mohou být pro některá zvířata toxické, pokud nejsou řádně zředěné nebo pokud jsou použity nesprávně. Je důležité konzultovat použití esenciálních olejů s veterinářem, který může poskytnout radu ohledně bezpečného použití pro konkrétní zvíře. Pro použití u zvířat se doporučuje esenciální olej zředit v nosném oleji, jako je například kokosový olej, a poté jej aplikovat na pokožku, obvykle na oblast mimo dosah zvířete, aby se zabránilo olizování. Alternativně může být několik kapek oleje přidáno do difuzéru pro zlepšení kvality vzduchu, ale opět je důležité zajistit, aby zvíře mělo možnost opustit místnost, pokud mu vůně oleje nepřijde příjemná. Vždy je zásadní přistupovat k použití esenciálních olejů pro zvířata s rozvahou a odbornou péčí, aby se zajistilo jejich zdraví a pohoda. Více na www.iodpovida.cz.